Ty jsi sám už to zmínil, že jsi před lety přišel o svůj účet na mm -hmm. určitou chvíli. Mm -hmm. To bylo teda to, že uh, si ti tam naboral hacker, ty mm -hmm. si kliknul na nějaký ten odkaz přes jo, jo, mail. A přesně, přesně. Uh, po jaký době se ti to vrátilo? Tři dny to trvalo. Tak to nejde, tak hadosný. To bylo v pohodě. Jaký jsi přijal opatření, aby se to neopakovalo? Mm, přidal jsem se k partnerské síti na YouTube, aby to řešili za mě. Uh, používám místo ukládání hesel do prohlížeče, jak používám aplikaci na to, abych to, mm. protože. Ten prohlížeč to vůbec nezašifruje, vůbec to jde vytáhnout všechno. Takže používám ještě jedno ověření, aby to bylo uložené tam. A už si nedávám nic na cloud, jako občanku a takhle. Co to je za aplikaci? Teď jsem zkoušel, předtím jsem používal LastPass, teď jsem přešel na, myslím, že Bitwarden. Jenom prostě zprávce hesel. A tam mám jo. všechno uložené. A to ti pak automaticky jako vyplňuje taky do toho mm, prohlížeče? Jo, jo. A, to a kdyby se právě někdo dostal do prohlížeče, tak ty hesla co jsou uložené v té aplikaci budou zahvězíčkovaný, že se prostě k tomu nedostane. Jo, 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 jo. No a Martin to tady tak jako řekl za zrychleně, mě by to zajímalo možná trochu podrobněji, hmm. jak se to stalo, že ti ukradli ten účet. Ale přišla mi nabídka na spolupráci, byla, Přes -hm, byla hodně jako, vypadala fakt jako uvěřitelně. Měli webovky. A v angličtině normálně. Jo, jo, v angličtině. Měli jenom webovky, komunikovali normálně všechno. Tak jsem šel na ty webovky, byla to vlastně aplikace o streamování her do počítače, něco jako je Google Stadia, jestli znáte, nebo takhle, tak to podobný. Jsem to stahnul, ono se to nezaplo, jak jsem to zapnul ještě pětkrát a pak mi to došlo, <laughs> že už se mi tam naboudal. A do půl hodiny jsem věděl, že je to špatný, protože mi zmizelo YouTube. To byl instant. Hmm. A šli jenom po tomhle nebo i po nějakých dalších věcech? Uh, já si myslím, že se dostal jo, e-mail a YouTube stihnul. Do tý... pak jsem všechno změnil, hrozně rychle jsem to upravil. Hmm. Takže jako stihnul hlavně tohle. A ještě jsem měl někoho šikovného v komunitě, který heknul toho hekra na zpátek. Tak, takže mi ukázal všechny data, jaký má. Jak se to, jak se to, jak se to povedlo? Nebo on mi poslal celou složku všeho, co má ten hacker a třeba bylo zajímavé, že každých pět sekund se poslal screenshot mý plochy tomu hackerovi. Takže mm. věděl i co dělám. Takže jako mohl třeba rychle jako víš co. Zjistil, že třeba měním heslo na YouTube, tak to mohl tomu zabránit co? Jo, jo. A on ti teda smazal kanál, nebo ti ne, změnil ne, ne. heslo? Změnil heslo, změnil jméno a vysílal tam nějaký skem o kryptoměny. Že jako lidi, ať posílejí mm. kryptoměnu, že můžou jí násobit, získat víc a takhle. Jo, jo. A to byl nějaký ten Aziat, co tam vysílal? To jo, jo to byl, to, nebo jakoby to, to, co tam bylo za stream, tak to no. byl Changpeng Zhao a to je ten majitel Binance. Jo. Ale ten týpek, co to hacknul, nebyl on samozřejmě. Jasně, to jenom prostě <laughs> jo, jo. Přesdílal. Bylo to jeho video. A to jsem teď viděl u někoho taky, že jo. Hmm, dva naši známí taky teď přišli o účet a přesně to se tam vysílali. Mm -hmm. přeměnoval se jejich kanál na Tesla News. Tak, tak. A vysílal tam Elon Musk prostě nějaký jako... To je úplně to, jako úplně to stejný. To je asi pravděpodobně ten, ten stejný jo. případ, no. No a jak se ti povedlo dostat zpátky? Ty jsi řekl, že to trvalo tři dny. Tři dny. A co mi pomohlo, tak bylo mm. zaspomovat YouTube na Twitteru. To bylo jediné, co mi pomohlo. Jinak, kontakt. Já jsem jako by partneři na YouTube mají live chat, ale ty se na něj nedostaneš, dokud nejsi přihlášený na tom účtu. Takže jsem je nemohl kontaktovat přes žádný chat, přes žádný e-mail, nikdo mi takhle neodepisoval. Tak jediné, co jsem, co mě napadlo, bylo tagnout YouTube na Twitteru a všem říct, že tě spomluju. Takže tam bylo třeba 300 odpovědí od diváků, hmm. a YouTube se pak tomu jako vyjádřil a mi to do dvou dnů. – Takže tohle pomohlo. To je zajímavý, to je zajímavý, že prostě nátlak. A potřebovali pomoh. pak nějaké tvoje ověření, že to opravdu ty, jako že potřebovali občanku nebo něco, nebo prostě ti to vrátili do té původní fáze, jak to bylo? Myslím, že po mně chtěli jenom, co jsem tam třeba použil za heslo a jaký byl e-mail předtím, než ho ten změnil. Třeba založil. To bylo jo. všechno, co potřeboval. Já jsem právě myslel, co mě první napadlo, že si to získal zpátky díky nějaký ty partnerský, díky nějakému tomu partnerovi YouTube, mm -hmm. právě, že si třeba jako kontaktovali a oni si to pak dokázali. zpátky. To, to já jsem zrovna dva dny předtím, než se to stalo, byl na schůzce a řekli jsme si, že si to propojíme až po novém roce. Aha. No. A takže od té doby jsi eh, ano. v rámci nějakého partnerství. Přesně tak. Radši.